Zdravím všechny žáky Pardálovy školy ladění. Dnes si ukážeme, jak si vyladit nekonečnou lednici na pivo. S nekonečnou ledničkou se nám už nikdy nestane, že bychom neměli po ruce perfektně vyladěné pivo. Zde máme ledničku a tady špajs plný nedostatečně vychlazených bas. Špajs a ledničku propojíme posuvným systémem. Kdykoliv si vezmeme nové pivo, systém automaticky doplní do lednice novou lahev Pardála. Geniální. A nyní si předvedeme celý systém v praxi. Takže na zdraví. A naschle u další hodiny.